Ahoj, já jsem Ferry. Natáčím vědecká videa o zajímavostech všeho druhu. Kromě toho můžete vidět na mém kanále také například podcasty, vědecké testy a mnoho dalšího. A také hledám do Ferin Science týmu další členy, co by pomáhali se scénáři nebo střihem. V případě zájmu se prosím ozvěte na tuhle e-mailovou adresu nebo na můj Discord. Takže budu moc rád za odběr, sdílení nebo like a nezapomeňte se podívat na další videa. Mějte se, čau.